Tak tu máme další den. Počasí se trošku umoudřilo, sice pořád fouká, ale myslím si, že už to bude jenom lepší a lepší a výhledy taky nejsou špatný. Tak se stala super divná věc. Jirka byl asi 200 metrů za mnou a najednou zmizel. Čekala jsem tady na něho půl hodiny u té ruiny, jsem se šla vrátit tam, kde jsem ho naposledy viděla. Potkala jsem tam nějaký paní, co šli z jiné zatáčky, tak jsem se jich ptala, jestli ho neviděli. Neviděli ho. Asi prostě půjdu dál, nebo já nevím, jako nechávat ho tady nechci, ale fakt nevím, je to divný. Záhada pokračuje. Z toho směru, odkud jsme šli já s Jirkou, přišli ti Češi, kteří s námi spali na chajdě, prý ho tam nikde neviděli. A pak ještě byla jedna zatáčka zkrátka na Vysočicu, tak tou teďka jdu, když jsme měli jít jinou cestou. Teď se někde potkáme, těším se, až mi tahle záhada bude vysvětlena. Doufám, že je hlavně v pořádku. Tak jsem na chvilku dohnala Elišku s Jirkem, což jsou právě ti Češi, co s náma sdíleli nocležiště. A vypadá to, že přede mnou dneska někdo šel. Takže doufám, že to byl Jirka. Tak jsem něco objevila a tady já teda asi skejsnu dlouho. Za mnou je vrchol Vysočica a dole pod chatou Vysočica jsme se setkali znovu s Jirkem. Bylo to tak, že jsme ráno měli nedorozumění, ale zvládli jsme se sejít. U té chaty Vysočice byla studna, ve které byl potkan, takže jsme si tam nenabrali vodu a teďka nás docela tlačí nedostatek vody. Tak jsme se rozhodli změnit směr trasy a jdeme zpátky na Vysočicu a potom na Tetkovo skloniště, kde by mělo být voda. Tak snickerska na vrcholu Vysočica. Ještě proběhlo vyměňování kontaktů s našimi českými přáteli. Je 8:45, ještě světlo. Před čtvrt hodinkou jsme dorazili na Tatekovu kolibu. Děláme si tady náš tradiční bordýlek, budeme vařit. Tak tu máme další den, nocleh byl v pohodě. Bála jsem si, že tam budou myši, ale dala jsem si špunty do uší a nic jsem neslyšela. Dneska táhnu asi nejvíc vody ve velebytu, přibližně 2 litry, protože další zdroj je asi až za 10 až 13 kiláků. Jinak jsme to vždycky zvládali třeba s 1,5 litru. V každé chajdě se ta voda dá doplnit, stačí jenom trošku plánovat. Stavení, kterému se říká Račabuša. Měla tu být studna, která tu sice je, dokonce v ní je i voda, ale vypadá následovně. Cesta je značená úplně perfektně, sbírám body, ukládám lokalitu doma a věcí, které v mapách nejsou zaznačený, ale jsou důležité. Studny, přístřežky, super místo na přespání na kemp, tak to určitě potom poskytnu. Tak jsem došla ke kostelíku, kde doplním vodu, konečně si dám snickersku. Po cestě po mně lítaly muchy. Jsem si říkala, tady je všude tolik much, ale oni nebyli všude, oni byli všechny jenom na mě. Tak jsem si tu i vybrala. Tak jsme dorazili na skloniště Struge a setkali jsme se tady s našimi českými přáteli, za kterými jsme se včera pod Vysočicí loučili. Plus tady je ještě nějaká skupinka Angličanů. Královský pokrm, těstoviny, klobáska, čínské nudle a tymián. Она прошла боком, и опять понравилась. Ой, Дуся, ой, Маруся, и опять понравилась. Ой, Дуся, ой, Маруся, и опять понравилась. Tak je další den, 8 hodin ráno a my jsme připraveni vyrazit. Šli jsme studnici, tak dobíráme vodu.
té cestičce teďka budeme pokračovat. Tak si tu dávám cold soak s výhledem. Zdravím z vrcholu Svetobrdo. Dnešní trasa a výhledy asi zatím nejhezčí z celé Via Dinariky. Došli jsme teďka vlastně na konec Národního parku Paklenica. Teď máme ještě kousíček přírodního parku Velebit, pak už nás čeká další fáze. A my jsme tady na skloništi, došli jsme sem asi ve 3:45, ale Jirkovi docházelo jídlo, takže tady dneska zůstaneme, aby se tady mohl navečeřet. Páni tamhle nám dali 3 litry vody, takže jim moc děkujeme. Je tu plná spíška žrádla, pícka a tady je ložnice. A teď jsou 4, kolo tady roste tolik jahod, že asi celý zbytek dne tady do tohohle hrníčku budu sbírat lesní jahody. Pro nás teda Velebit byl nakonec jedna chatka za druhou. Tak jsme se rozhodli, že si uděláme palačinky, protože jsme tady našli vajíčko. Fámy o tom, že si blázni na dlouhých trailech lámou kartáčky na půl, jsou pravdivý. Já jsem si ho teda musela uříznout pilkou, protože byl moc flexibilní a nešlo zlomit. Tak už mám za sebou taky svoje setkání s plhem, krysice s velkým ocasem, chlupatým jak veverka, a byl přímo na posteli. Teďka tady v tichosti sedíme a čekáme na něho. Snažíme se vymyslet, co s tím, protože se nám v tom moc úplně spát nechce. Zjistili jsme, že nejhorší je to tam, kde se spí, takže to kempíme na zemi v kuchyni. Hej, on prostě neutíká. Co? No jako bude teďka. Hej, tak já se tady nebudu spát. Jaško si země. Hej, tady přece nemůžeme. Co to je, ty vole? Tak dobré ráno. Noc jsme přežili, ale byl to zážitek. Dneska máme pohodový den, asi jenom 20 kiláků. Tady ta chajda je prostě super ve dne. V noci je to peklo, ty myši tady přeberou moc. Tak jsme našli studnu. Vždycky, když je nějaký příbytek pro pastýře, kolem toho jsou takový kamenný ohrádky, tak většinou je u toho i studna. Všechno to sbírám teda do mapy jako body. Není to s tou vodou až tak kritický, jak to třeba na první pohled vypadá. Po 20 kilácích jsme našli izvor, což je zdroj vody. Procházíme kolem takového stavení a našli jsme další studnici. Značím do mapy. Je 6:45 večer a my jsme si tady našli místečko na kempování. Mezi štíry, pavouky a tymiánem. Dnes je k večeři směs nudlí, instantní bramborové kaše, arašídů, zbytky koření a trošičku kuskusu. Takže dobré ráno, noc byla celkem klidná. Dneska jsme nenarazili ani na jednu značku. Jdeme podle mapy.cz forever. Tamhle dole je silnice a my budeme stoupat tamhle nahoru do těch kopečků. Tamhle z té silničky jsem dělala minulý vstup. Od té doby, co jsme vlezli tady na ten kopec, tak už je to tady zase značený. U chajdy jsme potkali ještě pána, tady místního, který znal Viu Dinariku a hnedka poznal, že jsme thru-hikeři podle toho, jak vypadáme a jakou máme výbavu. A byl moc fajn, tak jsme si vyměnili kontakt a teďka jsme schovali bágly vedle chajdy a jdeme si projít takovou trasičku. Zdravíme z vrcholu Bílý Kuk. Jsme zpátky u skloniště. Tak dobré ráno, máme tady další den. Dneska se mi jde fakt skvěle. Je to tím, že nenesu skoro žádnou vodu. Jídlo už mi taky došlo. Poslední snickersku, co mi zbyla, jsem nechala nahoře na chatě. Jsme ve městečku Gračac. Dobrý den. Dokázali jsme to. Jo. Ještě není ani 10 hodin ráno. My jsme si v super, nebo vlastně Maximarketu Tommy nakoupili snídani a teď si dáváme rozlučkové pivo, protože se naše cesty s Jirkem rozdělí. Tady to docela žije.
Čtvrtek ráno party. Tak už jdu teda oficiálně sama. Naše cesty se s Jirkem rozdělily po vzájemné domluvě. Jsme si každý chtěli zkusit jít sám. S Jirkem to bylo super. Doufám, že nás dinárické cesty ještě v sobě zase svedou zpátky. Já jdu teďka do Gračace na vlakové nádraží, které mě zaveze asi zhruba o 50 kiláků dál do města Knin. Řekli mi, že lístek si můžu koupit ve vlaku, za chvilku mi to jede. Takže vlak má 40 minut zpoždění, ale už si tady dělám na nádraží kámoše. Dostala jsem aspoň kávičku. Vážení cestující, vlak do Kninu, Perkovice, Splitu má zpoždění 40 minut. Chorvatské dráhy vám přejí bezpečnou cestu. Jak slyšíte, tak mi tady dokonce i udělali soukromé hlášení. Jsem v Kninu, Couchsurfer není doma, poslal mi svou sestru, která mi dala klíče od jeho bytu a já si tady teďka můžu hospodařit u něho doma, což je úplně neskutečná dobrota. Tak jsem si dala teplou sprchu po ani nevím jak dlouhé době. Teďka dokonce jeho sestra, která bydlí oběd nahoře, tak říkala, že bude vařit oběd, takže si s nimi můžu dát oběd. Jsem nadšená. Tak, dobré ráno, mířím na nejvyšší horu Chorvatska na Dináru. Je 8:45 ráno, já mám za sebou něco přes 9 kiláků. Musím říct, že je teda fakt horko. Pozůstatky po válce. Jsem kvůli tankům a ovcím sešla z cesty, takže teďka musím najít svůj správný směr. Stezku prostě nenacházím, takže na to budu doufat, že tady nejsou miny. Jdu střižmo nahoru. Vypadá to, že jsem našla něco jako cestičku. Stezička pak hned zase zmizela, ale já jsem konečně to střihla až na tu cestu, takže teď jdu plně po krásné cestě. Tak domeček je zavřený. Když jsem ze studny nabírala vodu, tak mi tam velmi nešikovně spadla krabička, ve které dělám kolcouk, což je docela blbý, protože na kolcouku teďka stojí celá moje strava. Teď teda nevím, co budu dělat. Trošku mě to rozhodilo. To je super skloniště. Vypadá to, že je tady i elektřina, protože vidím solární panely a je tu i studna a nádrž na vodu. Dokonalý. Pohybuju se tady po nejvyšším vrcholu Chorvatska. Člověk, když aspoň chodí, tak slyší ty svoje kroky a hůlky, ale když se na chviličku zastaví, tak je tady naprostý ticho a úplný klid. Tady matně vidím napsáno skloniště a zajímá mě hlavně toto, což je voda. 15 minut. Jsem ve skloništi, není to moc hezký. Je to aspoň studna s vodou a je u ní i kýbl, to znamená, že je šance, že u mě tam už dneska nic nespadne. To vypadá, že jsem precizně opálená podle ponožky. Tyto čáry jsou od prachu. Tak jsem to zůstala jenom já a koníčci.